na finále 61. zlaté přilby za minutu 55-56 budeme znát dalšího vítěze, 61. zlaté přilby města Pardubic. Při pohledu na startovní listinu tohoto velkého finále si připomeňme, že se tato jízda jede na 6 kol. Bude to pro závodníky samozřejmě tedy poněkud fyzicky náročnější než klasické rozjížďky, které se jezdily na 4 kola. My jsme mohli sledovat od vnější strany oválu Dersiho Worda. Teď už se díváme na Kenneta Pierreho. Vedle Kenneta Pierreho by měl být Ryan Sullivan, to je tento muž. Třetí dráhu od vnitřní strany oválu má Dave Watt, jedoucí s bílou přilbou, modrou přilbu má Gregor Valasek. No a samozřejmě zamíříme i na vnitřní stranu oválu a tam není nikdo jiný než Rune Holta. Takže tito dva Poláci samozřejmě si chtějí zde dobře zatrénovat na poslední Grand Prix, která se jede v polské Bydgoszczy. Ano, Rune Holtovi tam bude o všechno, Rune Holtovi tam bude o první osmičku. Gregor Valasek ví, že v seriálu Grand Prix končí. Davy Watt, to je veliká budoucnost australského sportu, protože on nepatří k těm úplně nejstarším. Ryan Sullivan, ten už zná, jaké to je vyhrát za tou přilbu. Vyhráli dvakrát, vyhráli v letech, kdy Austrálie skutečně tomuto závodu vládla. Vládne mu i dnes, ve finále jsou tři jezdci, ale favoritem je samozřejmě v podstatě Kenneth Pierre. To je účastník Grand Prix a uvidíme, jak se mu povede v finále. Zatím ale to vypadá, že nejlépe se snad vyhařil Gregorovi Valaskovi, jedoucí s modrou přilbou. Za ním je Rune Holta, takže to byla polští plošináři na prvním a druhém místě. Kenneth Pierre se tam schovává někde okolo toho 5. 6. místa a nyní se propadá na samotný chvost startovního pole, takže to si nevybírá v tom dnešním dní a v dnešním závodě úplně nejoptimálnější sportovní chvilky, ale podívejte se, jakým způsobem Gregor Valasek všem svým soupeřům poodjel. Vybudoval si takový náskok a když se tak dívám na Gregora Valaska, je to takový golobovský styl jízdy, ujet všem a pak už se jen tak ohlíže dozadu a nechat všechny soupeře bojovat za sebou. Na druhém místě tedy zatím Rune Holta za Gregorem Valaskem, no a Dave Watt s bílou přilbou jede na třetím místě. Velký souboj je tam mezi Ryanem Sullivanem a Darcy Wardem, to je souboj o čtvrtou a pátou příčku. Bohužel tedy Kenneth Pierre do toho souboje nezapadá, ale vypadá to, že nám tam odstupuje jeden ze závodníků pro technické potíže. Je to Dave Watt, samozřejmě je to Ryan Sullivan, takže tato jízda už pokračuje bez Ryana Sullivana. No a on se dívá někam k nádrži. Petře, že by takovému jezdci zapomněli mechanici zapnout metyl. Ne, ono, to nemusí být, ono stačí, aby mu před finále dolili málo to finále. Ale podívejme se na ten souboj o první místo. Podívejme se na útok Rune Holty. A Rune Holta v poslední zatáčce předjel Gregora Valaska. Tak to byl napínavý, strhující souboj v finále 61. ročníku závodu o zlatou přilbu a ohromnou radost má Rune Holta. Naopak smutně do parkoviště závodních strojů odchází Ryan Sullivan, jehož motocyklu vypověděl službu zřejmě motor. No a Rune Holta kroutí nevěřícně hlavou, jako by si říkal, to snad není možné, vždyť Gregor Valasek měl opravdu hodně velký náskok a ten náskok ale neudržel až k projetí samotným cílem. Rune Holta, který nahradil ve startovní listině Taivo Findena. Taivo Finden je další ze závodníků, který dnes jede v Čenstochově ten závod o třetí místo. Měl obrovský zájem, tak obrovský zájem startovat v tomto závodě, že ve své podstatě do něj byl zařazen úplně na poslední chvíli a dá se říct na speciální přání jednoho z polských manažerů, se teď raduje. Poprvé v historii zlaté přilby se z vítězství raduje polský jezdec. Proč a jak se to stalo, tak na to se podívejme teď. A jen tak mě napadá, že někdy v týdnu jsem na
diskuzním fóru Automotoklubu Zlatá přilba Pardubice viděl tip, který říkal, že z té nabité startovní listiny vyhraje Runeholta. Pokud si ten dotyčný vsadil, teď možná patří mezi největší odborníky, navíc odborníky, kteří za to zřejmě mohou pobrat i velké peníze. Ale měl to strašně těžké a podívejme se, jak o to vítězství musel bojovat. Musel o něj bojovat až do poslední zatáčky 61. ročníku závodu o Zlatou přilbu města Pardubic. Tady jsme viděli drobná nedorozumění jezdců, kteří tam mezi sebou bojovali. No a toto už je ten okamžik, který postihuje Ryana Sullivana. Ryan Sullivan tam vybočil v té zatáčce u parkoviště závodních strojů. Ten jeho motor přestal táhnout. No a tady je ten nádherný souboj. Červená přilba Runeholty se dostává před modrou přilbu. Na chvíli i to Gregor Valasek se snažil vrátit, ale Runeholta zůstal pod svým soupeřem. Gregor Valasek se nechal vyvést ven. No a takto tvrdě tam to vypadalo, jako by šel loket na loket. Runeholta se protáhl před Gregoře Valaska a dostal se vlastně v poslední zatáčce na první místo a projel jako první také.